požáry obyvatele České republiky. Teplotní rekordy padají na desítkách meteorologických stanic a tropické teploty vydrží ještě po celý srpen. Také v nejbližších dnech očekáváme na území Česka extrémní teploty, které se budou zastavovat až na 37 stupních Celsia a očekáváme, že tak budou padat četné teplotní rekordy. Došlo k vzestupu výjezdu takových těch všeobecných potíží pacientů. Spotřebuje v okolnostech nepředvídatelných, v situacích nepřehledných. Já jdu na plnej benzín. Bacha kočka, zatáčka. Je přesně 22:31. Město galerie 2023. To tam nebude slyšet přes tohle vůbec. Povodí CML, centrální mozek lidstva. Teď to balíme tady, ale tady národní umělec Michal Škapa ještě maluje. Trošku taky. Stanice Poděbrady.